Já bych se ti chtěl zeptat, proč jsi jako celý v bílým? Já tady přemýšlím, jestli si děláte srandu, ale dobré. A tak proč jsi bílým, jako řekni to, jako, to je nějaký nový styl? Tak asi tak, jak vy, jedu na Sensation, že? Jo, tak dík. No. Myslíte, že jsme všichni v bílým? Proč jste všichni v bílým, to nevím, ale... Co si myslíte, jako? Tady ta žena taky v bílým. Protože si myslím, že byste chtěli svobodu a demokracii a všechno. To tak to taky tak dá říct, jako. Že budeme jako jednotní, myslíte? Jo? Ano. To budeme na jednotnou taneční akci. To děláte tam... dobře, to děláte dobře, tak pokračujte v krásné jízdě a hezký víkend vám. Děkuju taky. Sensation White. You are going to Sensation White? Yes. So that's the reason why are you in white dress? Sorry. Yes, yes. Dobrý den, já bych se vás chtěl rád zeptat, jestli víte, proč jsme v bílým? On asi neví, proč jsme v bílým. Že jsme v bílém oblečení. Možná nějaká sekce nebo svátek. Sekce svátek? Ano. A proč to myslíte jako? No tak já nevím, je jich tady hodně, tak asi nějaký mezinárodní den bílých. Asi jo, no tak se zeptal, proč jste jako v bílým? Protože jdeme na Sensation. A vy taky? Jo, taky. A proč jste vy v bílým? Pojďme na Sensation. A vy? To jisté. No super, tak jdu na Sensation. Tak jako. Myslím, že dobrý.